Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjuf.cz. Příjemný sportovní zážitek při sledování českého skokového poháru vám přeje Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Inteligentní společník dnešního večera. Mercedes-Benz 3D E. Ještě před startem bych upozornil všechny diváky, že zde u věže rozhodčích mohou házet lístky, tedy přihlášky do soutěže o nákup zboží, ale v e-shopu, a po skončení velké ceny bude losování. Výherce dostane poukaz na 1500 korun. Takže určitě si všichni vyzvedněte lístky, napište své jméno a bydliště a máte šanci vyhrát 1500 korun. A ještě pár slov k humorovému zisku jezdců v českém skokovém poháru. Ve vedení zatím Marek Plus, který má 66 bodů a samozřejmě může bodový zisk ještě zvýšit v dnešní soutěži. Na druhém místě zatím Jaroslav Vintra, který zde startuje. Na předním místě Rudolf Doležal s 39 body. A na sedmém místě v průběžném pořadí je Jiří Hruška s 31 body, 11. zde startující Jan Bíle, který má bodu 22. Takže uvidíme, jak dopadne 10. kolo českého skokového poháru. Příští týden je 11. kolo v Hořovicích a další týden potom 12. a finále v Olomouci, kde se určitě s mnohými z vás uvidíme, protože Olomouc samozřejmě není tak daleko jako Hořovice a navíc to bude finále, takže se určitě v Olomouci setkáme. Začíná velká cena, vrcholná soutěž tohoto mítinku v rámci 15. ročníku českého skokového poháru. Takže za malý okamžik podstartuje první dvojice do Eurovitu velké ceny Frenštátu pod Radoštěm. Skoková soutěž skupiny ST, dvě hvězdy, hlavními sponzory této soutěže je Eurovit čerpací stanice Michal Trpkoš, stáje Ustán, Vojtěch Čaby a e-shopový inženýr Libor Kaloč. Je to jednokolová soutěž v finále pro 10 nejlepších dvojic, takže do finále se nedostanou všichni čistí, ale jenom těch 10 nejlepších, to znamená ti, kteří budou ve finále, mohou být bezchybní, ale musí být velmi dobrý čas. Zahájí Marek Plus a Karyson, jezdecký klub Mustang.
Karison je hanoverský plemený řepec, ale narozený v České republice po řepci Gráf Čech, který sportoval za stájstán, později byl prodán do Německa a s Markusem Engel pokračoval ve sportovní kariéře. Jeho největší úspěch je bylo 6. místo v hamburském skokovém derby. Karisonova matka Granada je po hanoverském řepci Gráf Čech, což byl jeden z prvních řepců dovezených do stále ústav. Marekus bezchybný a čas 73,34. Druhá dvojice je dvojice Baníku Ostrava. Marek Henčel, Lofen. Lofen je osmiletý na slovenský titulovaný povolený Čeká. Je po hřebci Lordán, který působil inseminaci v Mětici. Miller je chovatelem Valata Lokvens, majitel je jezdecký klub Baník Ostrava a je, jak se říká, pohřebci Lorda, který také stejně jako Kembl Čech startoval v hamburském skokovém derby. Lokvensová matka Vrbice po francouzském hřebci Kábila Vrbila. Jo. Marek Henčel dokončil s 8 trestnými body v čase 68,57. Startuje dvojice jezdeckého klubu Opava Kateřinky, Jiří Hryška a Origan M. Věříme, že Jiří je ve formě po včerejší svatbě jeho mladšího bratra Martina. Takže Jiří Hryška a Origan M. Origa M je 7-letá písná plemene, český teplokrevník, je to dcera řece Aristoze, kterého Jiří Hruška také jezdí z matky Opportunity M. Po ale patron, chovatelem Origy je pan Petr Michálec Cíbora, majitelka, paní Magda Hrušková, tedy Jirková maminka.
jak jsem říkal, že Hrubka i tu včerejší svatbě má dnes vynikající formu, stejně jako jeho Krisna Origa M. Teprve 7-letá Krisna, jeden z jejich nejtěžších startů, byl dosažený v čase 72,55. Ke startu je připraven Jan Chyle z Kodeje, Adolar, jediná sportovní stáj Chyle. Honza Chyle se vrací na toto koloviště po 25 letech. Tento ještě mladý jezdec před 21 lety na tomto koloviště zvítězil jako 14-letý junior mistrovství republiky. Takže doufejme, že i jeho dnešní starty budou stejně tak úspěšné, ne jak ty před 24 lety, ale i ty páteční a sobotní, které dokončil s velmi dobrými výsledky. Adolar je Valach, je 8-letý, Valach to jmenuje český teplokrevník, syn hanoverského řece Alkampo, tedy řece, který sportoval a působil v kovové stáji Mustang. Sám Alcampo startoval mnohokrát v českém skokovém poháru a s jezdcem Cvikrem v jednom roce třikrát zvítězili ve skokovém poháru. Adolarova kapra je po řeci Marian. Jan Chyle s Adolarem 8 trestných bodů, čas 76,90. Kolbišti připravená slovenská rovice, Igor Šulek, Gita. Igor Šulek, jeden z nejlepších slovenských jezdců, který je zde na Moravě, můžeme říct doma, protože startuje na většině závodů, tedy zejména zde na severní Moravě, jak v Trojanovicích, Hepenštátě, v Ostravě i v Opavě a na všech těchto závodech je velmi úspěšný, mimo jiné v letošním roce zvítězil ve velké ceně Opavy. A slovenské dvojici se určitě parkour tentokrát nepovedl podle jejich představ. Výsledek 12 trestných bodů, čas 65,28. Startovat bude Zuzana Vrátová a Sandino, jezdecký klub Baník Ostrava.
Sandino je 13-letý importovaný horštinský valach. Je po hřebci Silano z matky Pokala do 1. Majetku je Zuzčiny maminky, tedy paní magistry Dagmar Vrátové. Zuzka Vrátová v letošním roce zvítězila ve velké ceně Ostravy. Čas 74,69, tedy třetí deskivná dvojice. Připraven Rudolf Doležal a Lara Kroft, jezdecký klub Řepčín Suchá. Rudolf Doležal, který říká třetí muž v průběžném pořadí českého skokového poháru. A loňský vítěz v finále. Takže uvidíme, zda se mu podaří postoupit do finále čtyřky Olomouci a jaký bude jeho finálový výsledek v případě postupu. Sede je Kristy Lara Krok, což je 11-letá pista plemene Český teplokrevník. Je to dcera holštinského hřebce Latinus, který sám byl po Landgrad 1 a byl výborným plemeníkem, ale také sportovním koněm sportoval až do stupně T. Matka Lara Krok je Kristina Komtesa po albertovském vyrouši Sahy 5. Rudolf Doležal dokončil s 8 kresnými body v čase 70,68. Osmá dvojice to je Richard Pletnický a Karsi, jezdecký klub Rinex. Karsi je 12-letá písna, plemene Český teplokrvník, je po německém hřebci Karismo, což byl vítěz zkoušek přijetých hřebců v Německu a byl zapůjčen do I17. Působil v Měticích.
Matka Karši Krisna Parma, pohřebci předsvět 1068, což byl hřebec narozený v národním hřebčině Kladruby nad Labem. Takže bohužel toto nebyl příliš úspěšný parkour Richard Kvetnický a Karsi 45 trestných bodů, z čehož je 5 za překročení času. Startovat bude René Olšák, Jakampo, Kytičen, Hrabová a po něm bude krátká reklamní pauza. Tedy před Veronikou Jelinkovou bude krátká reklamní pauza. René Olšák a Jakampo. Jakampo, 9-letý Valach. Plemene český teplokrevník, další z potomků vynikajícího hanoverského Alkampa, o kterém jsem již hovořil. Jakampova matka byla pohřebci Belendek Mělnický, což byl samozřejmě syn prokrevného Belendeka. Sám Belendek Mělnický startoval parkour dostupně ST. Majitel koně je Libor Kaloč. René Olšák a Jakampo 8 trestných bodů, čas 74,39. Zavírá další dějství v rámci 15. ročníku Českého skokového poháru. Hlavním partnerem 15. ročníku Českého skokového poháru je společnost Mercedes-Benz. Titulárními partnery jsou internetový obchod Jeanswear.cz, Česká jezdecká federace a Vítkovické slévárny. Mezi partnery Platinum se řadí společnost Creditas a Czech Equestrian Team. Mezi partnery Gold patří Bioveta, Kofola, Krmiva Nutrin a Olrisk. Partnery letošního pohárového ročníku jsou Ministerstvo zemědělství, Eponasel, Energis, Bohemia Sekt, Kentaur, Sedlářství Lipich, Vetoflex, Improma, Centrum přívěsů, Bukefalos a advokátní kancelář Havel & Holásek. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Generálním tiskovým partnerem je časopis Jezdectví.
Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Jezdec, Parkour Index, EquiTV a Světkolí. Oficiálními dodavateli jsou Bumtisk, Sabe a Astera Design. Veronika Jelinková, Forever, Jezdecký klub Severbrno. To je desátá dvojice na startu skokové soutěže stupně STV hvězdy Eurobeat velké ceny Frenštátu pod Rahoštěm 10. kvalifikačního kola českého skokového poháru. Forever, kterého vidíme na parkouru, je 13-letý hřebet plemene český teplokrevník, je licentován rok připouštění plemene slize český teplokrevník, jeho původ je ale ryze hanoverský, otcem je hanoverský ryzák Faraday, který působil ve stáji Ústavu Čína, jak ve sportu, tak v klubu. Foreverova matka Valcetral je po řebci Vendekrajs. Veronika Jelinková dokončila také s 8 trestnými body, čas byl 68,86. Startovat bude domácí dvojice, a to je Michala Žičková s koněm Ultimo de Carmel Z. Ultimore Carmel Z je 8-letý valák, narozený v Belgii, zapsán v plemenetu z Cagrešajde, je po hřebci Udárko Fan Overis z matky po Kvidan Terevel, tedy z matky po vynikající sportovní koni a také plemenem hřebci, který dá již víc než 60 kerovaných synů a má mnoho koní ve sportu. Reprezentoval nejprve Francii a později Dánsko ve světových soutěžích. I když výsledek je 16 trestných bodů, je to velmi dobrý výsledek pro tuto dvojici, protože takto obtížné soutěži ani jeden z nich ještě nestartoval. Ke startu je připraven Michal Žilinský a Kajpírna 1, Jezdecký klub Mustang.
Michal Žilinský je v sedle, Krišny Kajpirina 1, což je teprve sedmiletá importovaná hamelovská Krišna, pohřebci Kosinus, zvatky Kuro Eskudo 1. Takže toto je určitě vynikající výkon obou, jak Krišny Kajpirina 1, tak Michala Žilinského, protože opět to byla dvojice, která v takto těžké soutěži startovala po první a dokonce bez trestných bodů část 68,62. Vystartuje připravené na Radšídlo a Zarina HS, jezdecký klub Prohorsis. Zarina HS, kterou vidíme na parkouru za Radkem Šídlem, je 12-letá holandská Krišna, zapsaná v plemenné knize KVPN, tedy holandský královský titulkrvník. Je po hodci Hold Up Premier, zvatky po Lendrich. Majitel Krišny je pan Oldřich Staňa z Brna. Radek Šídlo dokončil parkour s 12 trestnými body v čase 74,49. Kolbiště připravil Marek Klus, který startoval jako první s Karlssonem a dokončil bez trestných bodů. Nyní je v sedle Krusny, ale Karela. Ale Karela je 8-letá Krišna, která se narodila ve stáji Stanučina, ale zapsána v hanoverské plemenné knize. Je to dcera plemeníka ze stáje Mustang a zároveň sportovního koně, kterého si možná mnozí pamatujete. Byl to hřebec Le Patron. Le Karela je z matky Gertrud po Graf Granus. Marekus, jak se mi říkal, vedoucí českého skokového poháru po 9 kolech.
a Lev Karel. Bezchybná dvojice v čase 70,23. Takže tento jezdec prozatím, řeknu, uzavřel finálovou desítku, ve které jsou pět jezdců, kteří dokončili bez trestných bodů a další pětice s osmi trestnými body. Marek Genčl, senzor, paní Kostrava. Marek Genčl také startoval s Lokvencem, dokončili s osmi trestnými body. Cenzor, kterého vidíme na parkouru, je osmiletý Valach, který se narodil v České republice, ale zapsán v horštinské plemenné knize, protože jeho původ je také čistě horštinský. Otcem je Běloš Kartágo Z, vynikající sportovní kůň, který reprezentoval nejprve Holandsko se Slánsingem a později Německo s Frankem Slotakem. Byl dvojnásobným účastníkem olympijských her, a to v Atlantě a v Sydney, a vyhrál víc než 350 tisíc euro. Cenzorová matka je po dalším vynikajícím holštinské Bělouši po Kasiny 2. Bezchybný a postupují tedy do finálové desítky, z níž vyřadili Jana Fílero s koněm Anuá 1. Po druhé bude startovat také Jiří Hruška, tentokrát v celé krysy Akorádia MX i2M. To samozřejmě dvojice jezdeckého klubu Opava, Kateřinky, Blista, Akorádia, je desetiletá, je to slovenský teplokrevník chovaný v Čechách. Akorádia je pozici Corrado 2, který po holštinském Bělouši, který byl zapůjčen do České republiky. Matka Akordia po dalším holštinském řeči a to po Akord 2. Chovatelem Akordie i majitelem je inženýr Jindřich Mic. A toto je dvojice, která zvítězila v loňském roce na tomto kolbišti. Prosíme zkontrolovat přikážku číslo 6 a zadní bariéru a výsledek Jiřího Hruši akorát bez trestný bodu, čas 72,33. Takže tento výsledek jej řadí do finálové desítky, z níž vyřazuje Raného Olšáka s koněm Jakampo. Předposlední dvojice v základním parku, Jan Chýle, Cool Paradise, sportovní stáj Chýle.
Paradise je desetiletý hřebec, který má licenci plemeníka. Působí plemeníky, že český teplokrevník, jeho kolatelem je pan Jan Vaňha, majitelem jeho jezdec Jan Chýle a paní Zuzana Pecháčková. Kůl Paradise je pohřebci Kolman a to je syn před chvíli zmiňovaného Kartága. Matka v řece Kůl Paradis, Krisna Papája, je to fantom a byla úspěšným sportovním koněm pana Jiřího Pecháčka. Kůl Paradis se svými čase 76,17, který postupují do finále desítky, z níž vyřazují Rudolfa Doleža s Krusnou Lara Croft. Kolbišti poslední dvojice základního parkuru slovenská dvojice Igor Šulek a Vavo Aramis. Vavo Aramis je nejúspěšnějším koněm tohoto slovenského jezdce a je to syn vynikajícího ruského holštinského koně Palast, který bohužel nedal příliš dobrý sportovní koně, toto je ten nejlepší, ale Palast sám byl vynikajícím sportovním koněm, byl dvojnásobným účastníkem světového finále s inženýrem Jurajem Hanolajem, startoval více než 150 parkurek stupně T. Igor Šulek a Vavo Aramis si přes poruchu na nástroji dokončili bezchybně ve vynikajícím čase 64,67. A samozřejmě tento bezchybný výkon je řadí do finálové desítky, z níž vyřazují Veroniku Jelinkovou s koněm Forever. Začátek finále 16:20. Dámy a pánové, vrcholí Eurobit, velká cena Frenštátu pod Radhoštěm, 10. kvalifikační kolo českého skokového poháru. Finálová dvojice, která odstartuje jako první dvojice Baníku Ostrava, Marek Henčl a Lokvenc, kteří nastupují do finále s 8 trestnými body, takže to samozřejmě budou mít těžké, protože všichni ostatní nastupují s čistým kontem. Thank you.
Takže povolení ke startu má první finálová dvojice. Marek Henschel, Lokvenc, Paní Kostrava. Také ve finále 8 trestných bodů, celkový bodový zisk, tedy 16 trestných bodů. A teď již nastupují pouze, jak jsem říkal, bezchybné dvojice. První z nich Jiří Hruška, Orida M, Opava Kateřinky. Orida M, teprve sedmiletá klisna, poprvé v takto obtížné soutěži, ale s velmi zkušeným jezdcem Jiřím Hruškou. Orida M ve vynikající formě dokončila i toto finále bezchybně v čase 48,09, tedy zůstává čisté konto. Rozhodne čas. Marikus Karlsson, jezdecký klub Mustang. Marikus, vedoucí muž českého skokového poháru po 9 kolech a pravděpodobně to bude i po dnešním kole 10. Plemeny Hřebec Karlsson a Marek Klus.
Kratus a Karizon také bezchybní a vynikající čas 44,13. Připravena je další finálová dvojice Jan Chile, Kul Parády sportovní stáj Chile. A na startu je další plemenný hřebec, na rozdíl od Carsona, který je zapsán v hanoverské plemenné knize Kul Parády plemenné knize Český teplokrevní. Také Jan Chile a Kul Parády bezchybní ve finále, čas 47.24, je řadit v průběžném pořadí zatím na druhé místo. Ke startu je připravena dvojice Baník Ostrava, Zuzana Brátová, Sandino. Sandino, také bezchybní čas 50,87, tedy z těch bezchybných zatím čas nejslabší 50,87, v průběžném pořadí tedy čtvrté místo. Nyní počkáme na Marka Henčla, který připravil svého druhého koně. Partnerem 12. ročníku Českého skokového poháru je společnost Mercedes-Benz. Titulárními partnery jsou internetový obchod Jeans.cz, Česká jezdecká federace a Vítkovské slévárny. Mezi partnery Platinum se řadí společnost Creditas a Czech Equestrian Team. Mezi partnery Gold patří Jojota, Kofola, Grmy Matrin a Polaris. Partnery letošního pohárového ročníku jsou Ministerstvo zemědělství, Eponacel, Enervis, Bohemia Sek, Kentaur, Sebastian Libich, Vetoflex, Inipromama, Centrum Cívěsů, Bukefals a Advokátní kancelář Hala & Horásek. Generálním televizním partnerem je Česká televize. Generálním tiskovým partnerem je časopis Jezdectví. Mediálními partnery jsou Jezdci.cz, Jezdec, Parkour Index, Equi TV a Svět koní. Oficiálními dodavateli jsou Bubtisk, Sabe a Astra Design. A vidíme, že Marek Henčl připraven se svým druhým koněm, který s Vlávkem Cenzor.
právě dostali povolení ke startu. Takže toto je samozřejmě Želízko, Ohni Baníku Ostrava. Marek Henčo, senzor, který s Lokvencem dokončil s celkovým bodovým ziskem 16 trestných bodů, nyní nastupuje s čistým kontem do finále. Senzor 8 trestných bodů, ale zatím nejlepší čas 43,04. Takže nyní opět chvíličku počkáme, než Jiří Hruška připraví svého druhého koně. Tom bude s druhým koněm startovat Marek Klus a pak uvidíme poslední dva jezdce a bude to Michal Žilinský a Igor Šulek. Hlavními sponzory této velké ceny jsou pan Michal Štrbkoš, pan Vojtěch Čaby a pan inženýr Libor Kaloč. Díky těmto sponzorům a samozřejmě všem dalším, bez nich by se tyto, myslím, velmi krásné závody, které trvají již třetí den, nemohly konat. Ale když se budeme věnovat Kolbišti, kde právě vjel Jiří Hruška s koněm Akorádia MX I2M. Sedmá finálová rojče, Jiří Hruška, Akorádia MX I2M. Jiří Hruška, Akorádia, ve finále 16 trestných bodů, čas 46,37 a 16 trestných bodů je tedy také celkový výsledek. A my opět chvíličku počkáme, než Marek Klus připraví ale Karelu, což bude 8. finálová dvojice. Potom Michal Žilinský, Kai Pirina 1 a Igor Šulek, Vavo Aramis.
Kolbišti, osmá finálová dvojice, dvojice jezdeckého klubu Mustang. Marek Klus a Lech Karela. Marikus a Lech Karela. Čtyři trestné body ve finále, čtyři trestné body celkem. Čas 43,13. Aro Kolbiště vyjíždí předposlední finálová dvojice, také dvojice z detského klubu Mustang. Mika Žilinský a Kai Pirina 1. Kai Pirina 1, stejně jako Orida Klisli, teprve sedmileté po první takto obtížné soutěži startující. Michal Žilinský a Kai Pirina 12 trestných bodů a čas 51,72. Takže připravena je poslední finálová dvojice, slovenská dvojice Igor Šulek a Vavo Aramis. Ve vedení Marek Klus a Karison časem 44,13. To je tedy nápověda pro Igora Šulka, aby věděl, jak rychle má je. Igor Šulek, Vavo Aramis. Thank you.
Igor Šulek a Vavo Aramis 8 trestných bodů, čas 46,30, tedy 8 trestných bodů celkem. Na rekordování přijedou všichni účastníci tohoto finále. Finalistů Eurobeat velké ceny Frenštátu pod Radhoštěm 10. kvalifikačního kola českého skokového poháru. Takže můžeme přistoupit k dekorování této velké ceny. 10. místo obsadil Marek Henčl a Lokvenc, Baník Ostrava. Páté místo Jiří Hruška, Akorádia MXI2M, jezdecký klub Opava Kateřinky. Na 8. místě se umístila dvojice jezdeckého klubu Mustang, Michal Žilinský, Kai Pirina 1. Slovenská dvojice Igor Šulek, Vavo Aramis. Šesté místo Marek Henčl, Cenzor, Baník Ostrava. Lekarela, jezdecký klub Mustang. Čtvrté místo Zuzana Brátová, Sandino, jezdecký klub Baník Ostrava. Nyní samozřejmě, jak jsme zvykli, první tři jezdci přijdou na stupínek. Třetí místo Jiří Hruška, Orida M, Opava Kateřinky. Přání od paní Olgy Havrlantové, členky sboru rozhodčích, pana Richarda Bauera, hlavního rozhodčího, a pana inženýra Zdeňka Gloščíka, člena sboru rozhodčích. Druhé místo Jan Chyle, Cool Paradise, sportovní stáj Chyle. Není
Není to pro Honzu vítězství jak před 25 lety, ale myslím si, že je to o trošičku větší parkour a druhé místo je nádherné umístění. A zbývá nám pouze vítěz a tím se stal Marek Klus a Carison. Českého skokového poháru vyhrál první Martinici, pak noční na Ptýrově a dnešní velkou cenu Frenštátu. A Marek tedy vylosuje výherce poukázky v hodnotě 1500 korun na nákup zboží e-shopu Levi. Jestli jsem dobře rozuměl, Alena Nováčková. Martina Nováčková. Martina Nováčková, Malenovice. Takže Martina Nováčková, Malenovice, na stupně vítězů. Jestli zde ještě je. Počkáme, pokud by nebyla, vylosujeme ještě. A vypadá to, že tento los není platný. Kristýna Veličková. Kristýna Veličková. Taky Malenovice, to vypadá, že malenovická ekipa už odjela. Tak ještě třetí pokus. A už není nikoho z Malenovic. Jana Holá, tak ta tady určitě je a určitě si to zaslouží. Richard Bauer zkontroloval, zda to není podvod. Takže Jana Holá, stavitelka parkouru při tomto ročníku velké ceny, vyhrává poukaz v hodnotě 1500 korun na nákup zboží e-shopu Levi's. Takže samozřejmě Janě blahopřejeme a nyní Šampus a také Jana jeho stříkaná, protože je také jednou z vítězek. Takže hoši, vypadá, že šetří saka nebo šetří Šampus, aby měli víc napití, nevím, ale jisté je, že se nepostříkali. Takže nyní dosedel a uvidíme čestné kolo nejlepší v letošním ročníku Eurobik velké ceny Frenštát pod Radouštěm. Kolo těch nejlepších Eurobik velké ceny. Marek Klus a Carison, to je vítězná dvojice. Druhý Anchile, Cool Paradis. Třetí Jiří Hruška, Oridaem. Čtvrtá Zuzana Brátová se Sandýnem. Pátý Marek Klus z Lekara. Šestý Marek Henčel Cenzo. Sedmý Igor Šulek, Vamo Aramis. Osmý Michal Žilinský, Kajpirina. Devátý Jiří Hruška, Akorádia. A desátý Marek Henčel, Lokvenc. A ještě jedno čestné kolo pro vítěze Marka Kluse. Vítěz dnešní velké ceny Marek Klus. Stáhaj Hustáň. A Marek tímto vítězstvím, můžeme říci si, zajistil
postup do olomouckého finále, tedy stejně jako loni, ale věřme, že letošní finále bude šťastnější než to loňské, kdy spadl z jednoho z finálových koní a skončil tedy na posledním čtvrtém místě ve finále. Pokračujte s inteligentním společníkem. Mercedes-Benz třídy E. Na viděnou při dalších závodech českého skokového poháru se těší Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz